ještě pozor, ještě jedna věc. Když se přiblížím k mobu, tak by mě to mělo ubírat damage. Jo, já tak jenom prostě začnu dávat damage. Prostě můžu chcípnout i v survival, počkat, můžu chcípnout? No, no, moc mě neubírá, hele, ten skill, to musím říct. O, můžu chcípnout, pane bože. Okej. Okay. Mě prostě zabil skeleton v kreativu, co to sakra je? Co to jako je?